Přátelé, dnes jsem přemýšlel, co bych večer natočil za píseň. Projížděl jsem si naše zpěvníčky, zpěvníkovou chaloupku, co jsme napsali písničky, a padla mi do očí a dokonce mi naskočil mráz po zádech, když jsem si přečetl text. Písnička se jmenuje Tornádo, složili jsme ji s Honzou Setikovským asi před 15 roky. Jaká je aktuální, je to aktuální píseň, bych řekl dneska. Přijde sníh k večeři, přijde sníh k obědu.